víte, co, my už spolu 10 let, takže už to máme víceméně doopravdy zajetý. Před 3 rokama přišla dcera, takže jsme to trošku jako poupravili, ale ta příprava dopravy probíhá víceméně jakoby pořád jako stejně. On si mění specificky ty věci, trošku se to vyvíjí, ale prostě je to trénink, jídlo, trénink, odpočinek a víceméně furt tak nějak pořád dokola.